Takže čus, já vás zdravím všechny u nového videa a toto video bude tak trošku jakoby informace a já vám chci jenom říct, že videa budu vydávat jenom tak prostě jednou za týden, dvakrát, nějak to prostě nějak přehánět a prostě tak jenom vám chci říct, že já se chci zeptat, z čeho byste tak chtěli videa, nějakého let's playe, vlogy, všechno, protože já jsem teďkom poslední dobou strašně zabraný do Inter, takže strašně se vás chci zeptat, co byste mi jako prostě vybrali vy, jestli mám točit let's playe a různě ty jako prostě ty třeba nevím, UHC, co byste prostě víc chtěli za minihru. Ale takže to bylo z dnešního videa vše, pokud jste na mém kanále noví, určitě nezapomeňte dát odběr či like a já se s váma loučím. Zatím čau.